Takže ahoj, včera jsme byli na předpremiéře filmu Kvarteta v Olomouci a dnes se chystáme jej zrecenzovat. Já jsem Matyáš. Já jsem Honza. A tohle jsou Jama recenze. Kvarteto je film Miroslava Krobota odehrávající se v Olomouci o čtveřici třicátníků, kteří vlastně tak trošku neví co se životem a hledají své štěstí. Děj se vlastně odehrává primárně okolo čtyřech herců, okolo toho kvarteta. Složení je Bára Poláková, Zdeněk Julina, Lukáš Melník a Jaroslav Plesl. Co se týče hereckých výkonů, tak nikdo vyloženě nevyčníval nebo nebyl v pozadí. A i přesto, že je každá postava úplně jiná, tak je všechny spojuje hledání sebe sama po té třicítce vlastně v tom venkovním okolním světě. Film je kompletně natočen v Olomouci, takže se úplně celý odehrává v Olomouci. Proto to nám jako olomouckým občanům dodává takovou jakousi nadstavbu v ten film, protože my ty legendární místa známe, jako třeba bar Ponorka, hospoda Ponorka, která se tam vyskytuje. To si myslím, že pro třeba Pražáky, když to tak řeknu, nebude mít úplně ten efekt, ale prostě pro nás to je taková srdcová záležitost. Co se týče kamery, tak ta zůstala podobná jako u filmu Díra u Hanušovic. To znamená, že film přeplývá často dlouhými záběry na třeba jednu osobu, často bez střihu a hodně přiblížených, což je naprosto unikát oproti ostatním filmům. Příběh se v podstatě od začátku filmu nikam neposunul, myslím jako až do konce toho filmu. On je spíš takový na zamyšlení, nebo abyste se v tom poznali, a to vám zaručuju, to se v tom poznáte, i když vám není 30. To souvisí s těmi dialogy, které jsou vyloženě ze života. To jsou řeči, které všichni známe, všichni jsme je slyšeli. Ať už je to od matek, otců, tchýní, babiček a já nevím čeho všeho. Prostě od všech rodinných příslušníků. My v podstatě hned, jak jsme ten film viděli, tak jsme věděli, že ta recenze bude těžko uchopitelná, protože ten příběh je vlastně těžko uchopitelný, ono se nám mnohem líp recenzuje něco, kde to je jako nabitý nějakou akcí a příběhy, takže to se mnohem líp popisuje. Tím, že nemyslím teďka, že to bylo jako špatně, to samozřejmě ne, ale tím, že pro nás by to bylo jako jednodušší. Příběh je těžko uchopitelný, takže těžko uchopitelná byla i ta recenze, ale snažíme se to nějak zhrnout a teďka se podíváme na tu závěrečnou rekapitulaci. Musím říct, že moje očekávání tento film ani nesplnil, ale ani nesklamal. Na jednu stranu, co se děje týče, tak vlastně ten nebyl nějak markantní, řekněme. Prakticky tam vlastně nebylo žádné drama, o nic nešlo. Na druhou stranu, film přinesl velice zajímavé zamyšlení nad situací vlastně mladistvých a také skvěle popisující a skvěle zahrané situace vlastně ze života. Všechno se to spolu bije. Musím říct, že se mi také líbily záběry, i když samozřejmě pro mě jako Olomoučáka znamenali asi o něco víc než pro ostatní, ale byly hezky vlastně uchopené a skvěle vystihly i tu atmosféru toho města, že ho nějak nezdobili, ale zachytili přesně takovou i tu špínu, když to řeknu, ty posprejované vlastně zdi a tak dále. Takže i přesto všechno bych tomuto filmu dal takových 60% asi. 60. Tak se sedí v půlce, dej tomu 65. Dám tomu 65%. Hotovo. Teď jsem na řadě já se svojí rekapitulací. Já musím uznat, že ten film naopak ještě předčil moje očekávání na rozdíl od něj. Já jsem byl hodně mile potěšen. Já teda osobně tvorbu Miroslava Krobota mám strašně rád, znám skoro všecko, kde hrál, co natočil, i když jsou to teďka dvě věci, Díra u Hanušovic a Kvarteto, ale prostě mi se ty filmy jeho líbí, hrozně se mi to líbí, jak je to podaný a že se to tak jako zaměřuje na ten život opravdovej, skutečnej, že ho to popisuje takhle a musím uznat, že to skvěle vystihovalo, ať už ty dialogy, o kterých jsem mluvil, tak celá ta situace vlastně skvěle vystihovala ten obyčejný život a ty problémy nás všech, si troufnu říct. Herecký výkony se mi hrozně líbily a musím uznat, že i to prostředí se tam hrozně hodilo, ta Olomouc, a teď jako, i když jsem Olomoučák, může to znít jako tak trošku
Já nevím, jak bych to řekl, no chápete, ale ona byla přesně pro toto město, pro tu atmosféru a musím uznat teda, že tenhle film se mi strašně líbil, hrozně, hrozně moc a nějaký body jako přidám za tu Olomouc, to ne, že ne, to je jasný, nějakých pár procent, nebudu se toho bát a dám tomu 80%. Takže vidíte, jo, dva různí lidé, dva různé názory. Udělejte si o tom vlastní představu, je to film těžko uchopitelný na recenzi, hlavně protože jsme viděli předpremiéru, tak jsme určitě nechtěli říkat vlastně o čem hlavně to je. Musíte to vidět, abyste vlastně, aby vám byla předána ta hlavní myšlenka filmu. A určitě na to běžte, je to dobrý, kvalitní filmový kus vlastně česky, na českém plátně a budeme se na vás těšit u dalšího videa.